Děkuji za pozvání a děkuji za váš čas, protože si dokážu představit, že teď na konci semestru před zkouškama, a když je venku docela pěkně, když je zima, tak byste mohli mít spoustu jiných zábav, než poslouchat něco o Forbesu. Já, kolega říkal, že to bude přednáška, protože to nebude přednáška. Já bych chtěl mluvit o pár věcech. Chtěl bych mluvit o Forbesu, ale chtěl bych taky mluvit o Česku, jako vidím já, a z pozice člověka, který už pátý rok spolu se svým týmem vydává v České republice časopis Forbes. A kdo z vás zná Forbes, asi předpokládám, že když jste sem přišli, tak asi znáte. Takže kdybych říkal něco, co je moc jasný, tak jenom zvedněte ruku, abych šel dál. Možná na začátek řeknu, jak já jsem se do Forbesu dostal. A byla to docela zajímavá a zábavná cesta, protože já jsem byl 6 let šéfredaktor Hospodářských novin. Po těch 6 letech, jak to říct, mě v zásadě z toho místa vyhodili, ale dostal jsem místo funkci ředitel mezinárodních projektů, což byla fantastická funkce, kdy jsem za peníze toho vydavatelství objížděl celou Evropu a celý svět a přivážel do ekonomie mezinárodní projekty, které bychom mohli vydávat. Mimochodem jsem se taky dostal takhle do Forbesu, do New Yorku, kde jsem vyjednával o licenci. No, vtip byl v tom, že tahle funkce byla vytvořena jenom pro mě, a jenom proto, aby se mě jakoby zbavili. Byla to prostě klasická trafika, což viděli úplně všichni, kromě mě. Tak já jsem furt někam jezdil a furt jsem zpracoval nějaký business case a posílal jsem jim to a říkal jsem, ale to by bylo skvělý dělat. Takže to jasný, to je hrozně hezký, zase někam jeď a zase co přivést. Tak to bylo půl roku a ta poslední moje cesta vedla do New Yorku, do Forbesu a tam jsem přišel a říkal jsem, že bychom měli zájem o licenci. Oni mi řekli, to je taky prýma, že jsi tady, ale už jsi druhý. Už tady někdo jiný byl před tebou, minulý týden, opravdu o týden. Tu licenci už jsme slíbili jemu, takže jestli ji chcete vy, tak musíte přidat víc peněz. Ten business funguje tak, že když si chcete koupit licenci, tak jsou stanoveny nějaké poplatky a když jste v nějaké soutěži, tak musíte ty poplatky zvýšit. Já jsem říkal, fajn, to není problém, to prostě se v Excelové tabulce vymění akorát jedno číslo a furt to funguje. Zavolal jsem do Prahy, že se to děje, že jsme druhý, ale že prostě můžeme furt tu licenci dostat, když budeme chtít, pokud tam dáme víc peněz. A oni mi řekli, víš co, ale upřímně, my to vlastně ani moc nechce. Takže tam ten večer v New Yorku mi došlo, že to, co dělám, je úplně k ničemu, že to nikoho v té Praze nezajímá a že to je trafika a že teda, až se vrátím, tak se musím nějak rozejít. Vrátil jsem se zpátky do Prahy, podali jsme se ruce, rozešli jsme se po těch 6 letech a já jsem upřímně vůbec neměl páru, co budu dělat. A řekl jsem si, že si potřebuji odpočinout, a že pojedu na 3 měsíce do Španělska odpočívat tam u bazénu někde a u moře a načerpávat síly a přemýšlet, čím se budu živit, protože na nějakou dobu mi peníze stačily, ale ne zas tak moc velkou. Takže když jsem byl do Španělska, tak jsem se tvářil asi takhle, protože jsem fakt velký borec, jako, který se tam jde užívat, ale moje pocity byly spíš takový. To je jeden obchod ve vesnici, kde jsem strávil ten čas a opravdu jsem nevěděl, co bude. Nevěděl jsem, jestli se ještě někdy vrátím do médií, nevěděl jsem, jestli budu vydělávat dost peněz a tak. Takže co se ale stalo? Stalo se to, že za 14 dní mi zavolali dva kluci ze Slovenska, jestli bych nechtěl dělat Forbes. Já jsem na ně koukal jako blázen, protože jsem o nich v životě neslyšel. A oni mi ale vysvětlili, že už rok vydávají Forbes na Slovensku a že jsou to oni, kteří tam byli ten týden přede mnou v tom New Yorku a že teď schání někoho do Česka. No. Já jsem se do Forbesu teda dostal jenom proto, aby to bylo jasné, že jsem byl v tu chvíli volný. Já jsem byl jediný volný. Všichni ostatní měli nějakou práci, všichni ostatní by museli dávat výpověď a všichni ostatní by museli nějak jako dramaticky měnit svůj život. No, ale já byl volný. A ještě ke všemu mě ve Forbesu znali. Takže
to, že jsem se dostal do Forbesu, byla prostě obrovská klika. Říkám to proto, že až vy budete něco dělat po škole, až budete podnikat, a možná, že spoustu z vás už podniká, něco dělá, protože už jsem taky tady plně zažil, jak jste podnikaví a co všechno studenti dělají, a musím říct, že skláním poklonu, tak štěstí bude hrát ve vašem podnikání vždycky děsnou úlohu a je potřeba se to připustit, že ne vždycky všechno máte ve svých rukách a musíte spolehnout trochu na štěstí. Mě ta klika prostě přinesla do cesty Forbes. A, takže štěstí hraje v životě, v podnikání, v profesi, v profesionální kariéře zásadní úlohu a je potřeba se to připustit. A co důležitýho hraje jinak roli? Jasný koncept. Forbes je magazín, který je relativně malej, ale víte od první chvíle, o čem je. Je jasný, že to bude o podnikání, je jasný, že to bude o biznesu, je jasný, že to bude o penězích, je jasný, že to bude o úspěchu. Proč to říkám? V médiích, kterých jsem pracoval předtím, zejména v Hospodářských novinách, třeba ten koncept takhle jasný nebyl. I mojí vinou. Říkám to proto. Je strašně důležitý, aby když cokoliv děláte, abyste fakt věděli, co děláte. Jste to věděli vy sami, úplně nejdřív. Službu, aplikaci, něco, aby fakt bylo úplně jasné, co to je. Aby to věděli vaši spolupracovníci a aby to věděli vaši zákazníci. Je vlastně divný, že o tom takhle dlouho musím mluvit, ale fakt jsem viděl spoustu věcí, kde v tom ty lidi neměli jasno. Jestli dělají teda třeba hospodu, nebo jestli dělají hospodu, která je trochu tak spojená s kavárnou, anebo jestli to je taky tak trochu bar. Vždycky je v tom strašný maglajs a není to jedno, ani druhý, ani třetí. Když něco člověk dělá, musí mít jasný koncept a musí být schopný si ho napsat do jednoho odstavce. Jakmile mu to nejde, tak ví, že je něco blbě. Jakmile těch odstavců je víc, tak se na to má vykašlat a říct si, aha, tak to musím promyslet ještě jednou, protože jestli se mi to nevejde na čtyři věty, tak nevím, co dělat. A je to strašně důležitý pro to, abyste to potom mohli předat svým spolupracovníkům. Říct jim, co je ta hlavní idea, proč vlastně každý den ráno mají vstávat a jít do té práce, kromě toho, že potřebují prachy na hypotéku, a co vlastně dělají. Musí to být jasný těm lidem, kteří mají tu službu kupovat, co vlastně dostávají za ty svoje peníze. A musí to být jasný třeba v našem případě i inzerentům, aby věděli, v čem budou inzerovat svoje služby. V tomhle tom je Forbes docela jednoduchý, ale bylo taky pro nás důležité na začátku si udělat 5 bodů, co je a co není Forbes. Možná během přednášky ještě zmíním jiný časopis, který vydáváme, to je Newsweek, a tam takhle jednoduchou roli nemáme. Čili jasný koncept je pro podnikání, ať je to Forbes nebo cokoliv jiného, podle mýho soudu zásadní. Samozřejmě není nic novýho, a jakou roli hraje tým, s kterým pracujete, s kterým chcete dosáhnout nějakých výsledků. Zase naprosto zásadní. Musíte si umět vybrat ty správný lidi k vám, a protože bez nich to neuděláte. Sám člověk zvládne spoustu věcí, může být super pracovitý, ale bez dobrých lidí kolem sebe neudělá prostě to, co chce, nedokáže to, co chce. Když si sestavujete ten tým, já dávám na pár věcí, které řeknu by. Takhle, když si vybírám já dneska k sobě někoho do Forbesu, jaký lidi mají pro mě výhodu. Vlastně se moc upřímně řečeno nedívám, jestli má akademický titul. Trochu s tím počítám upřímně, ale není to pro mě úplně zásadní. Tím vám nechci říct, že se máte vykašlat na ty zkoušky, co máte před sebou a být bez titulu. Ale není to fakt zásadní věc. Dívám se na nějakou zkušenost, kterou má pracovník, to je jasný. Ale vždycky dávám strašnou váhu na to, jestli ten člověk byl nějakou dobu v zahraničí. A je mi vlastně úplně fuk, co tam dělal. Jestli tam byl jako oper, nebo jestli tam měl nádobí a dělal číšníka, nebo jestli tam studoval. Mně je to vlastně jedno. Proč to je pro mě důležitý? Protože ten člověk, podle mých zkušeností, je samostatnější a umí si poradit s problémama, který ho čekají, když jde do nového prostředí. A daleko víc, je daleko pružnější, dokáže se vyrovnat s tlakem toho, že najednou třeba někomu vůbec nerozumí.
že se musí učit jazyk, že se musí učit nějakou kulturu. A ty lidi mají pro mě vždycky, když dělám z longlistu shortlist, tak vypadnou ty, kteří tohleto nemají. I kdyby byli se to lepší. Druhá věc, to už je taková trochu spornější, dávám přednost lidem, kteří dělají sport. Jakmile je tam někdo, kdo dělá sport, nemusí být nějak super vrcholový, ale kdo dělá sport, tak má u mě plusový body, a to z jednoho prostého důvodu. Lidi, co dělají sport, tak vědí, že když chtějí mít výsledek, takže to bolí. Že když něco chtějí dosáhnout, takže musí trénovat. Že když chtějí vyhrát, tak musí stávat ráno v 5 a jít třeba na stadion. Že když chtějí být v něčem dobrý, takže to fakt bude bolet a že je to utahá. To samé čeká v práci. V práci to není o nic lehčí, bolí to, stojí to čas, stojí to námahu, stojí to přemáhání. A tyhle ty lidi, kteří sportují, jdou za výsledkem, to mě na nich baví. Takže tohle je tým, jak vypadal Forbes před 5 lety. My letos budeme slavit 5 let na českém trhu. A začali jsme v roce 2011 v listopadu. A je to ani nespočítám, kolik to je. Ten chlapík ve prostřed je Steve Forbes, který vlastně úplnou náhodou byl v tu chvíli, kdy jsme zahajovali vydávání Forbesu, tak byl v Praze na nějaký přednášce a přišel jsem do Revoluční ulice tenkrát číslo 2, kde jsme měli pro nějaký takový v podstatě byt. To byl po dvou místnostech, kam jsme se všichni vešli. Takže zase, když budete sestavovat tým pro svoje podnikání, stanovte si kritéria, podle kterých ty lidi chcete, aby k vám pasovali. A já osobně dávám na intuici velkou váhu ve spoustě věcí, možná až příliš velkou váhu, ale zase ze své osobní zkušenosti vám můžu říct, dejte na intuici. Jakmile vám někdo nesedí, vykašlete se na to. Může být sebe lepší a jakmile vám nesedí z nějakého důvodu, třeba vám nevoní, nebo vám není sympatický, nebo já nevím, něco, kašlete na to. Většinou to nefunguje. Mně to teda nefungovalo nikdy. Jakmile takováhle věc nastala, párkrát jsem na tuto poučku zapomněl, zkusil jsem to a nestálo to za to. My jsme si při tom stanovování toho konceptu Forbesu dali v zásadě takové dvě základní hesla. Jedno heslo je, že život je bohatý. Co tím myslíme? Nejenom to, že je plný peněz a nějakého majetku. Potom Forbes samozřejmě je taky, ale ne primárně. Doufám, že tom vysvětlím. Ale je bohatý na zážitky, je bohatý na to, co všechno člověk může dělat, je bohatý na to, jaký lidi může potkat, co všechno prostě může zažít. V tom my vidíme bohatství života a takhle ho chceme ve Forbesu prezentovat. To pro nás bylo důležité, aby jsme si řekli, o čem vlastně chceme psát. No a pak jsme si dali ještě jedno heslo, to je lepší Česko. My jsme si řekli, že důvodem existence časopisu, jako je Forbes, a není jenom to, aby my jsme vydělávali peníze, aby jsme dostávali od inzerentů a od čtenářů peníze a pak jsme se měli dobře. Ale že tam zatím musí být něco víc. Že tam musí být nějaká myšlenka, nějaká mise. Kromě toho jsme chtěli ukázat, že biznis je srovnatelný s věcmi, jako je sport nebo umění, že to je na stejné úrovni, že to dělají lidi, kteří musí dřít, musí vymýšlet něco a tvořej něco. Jo, biznis je o tvoření. Tak jsme si taky řekli, že ukážeme, že Česko je lepší země, než to na první pohled vypadá. Že Česko je daleko zajímavější, než to může vypadat z mainstreamových médií. Že v Česku jsou mraky lidí, kteří dokážou neuvěřitelné věci a že o nich budeme psát. A taky, že tím, co děláme, my to Česko budeme dál se snažit zlepšovat. Tím, že inspirujeme nějaký další lidi. Tím, že budeme poukazovat na nějaké věci, které by se daly zlepšit. Tím, že kolem toho uděláme nějaký trochu humbuk a budeme o lepším Česku mluvit. My třeba v loňském roce jsme uspořádali takový nultý ročník konference přesně s tímhletím názvem Lepší Česko, kde jsme si vytipovali v loňském roce 3 nějaký sféry, kde máme mluvit o Česku, jak by mohlo být lepší v podnikání, jak by mohlo být lepší v bezpečnosti, jak by mohlo být lepší v legislativě pro letošní rok. Dělali jsme to na Jatkách 78, to je v Praze takový prostor v Holešovický tržnici, takový docela punkovej. A přišel tam předseda vlády, přišel tam místopředseda vlády, ministr vnitra, všichni tyhle lidi tam byli a
ta konference měla velký úspěch. Letos bychom ji chtěli udělat ve větším měřítku, bude tam 5 témat a zase pod stejným názvem Lepší Česko. Lepší Česko je prostě pro nás něco, proč chceme vydávat Forbes. Tohle to je titulní strana z roku 2015, kdy jsme poprvé jakoby ten název chtěli institucionalizovat a chtěli jsme dát dohromady, jako zcuknout co nejvíc příběhů, který ukážou a dokážou, že to tady je fakt dobrý. No. Když se člověk dneska zamyslí nad tím, jak Česko vypadá, tak se mu může zdát, že vypadá takhle. Tohle je ten reprezentant Česka, v kterém dneska žijeme, člověk, pro kterého já nemám žádný dobrý slovo, a který prostě vypadá tak. Nebo mluví takhle. Kouká na nás takhle. A my jsme si ale řekli, že tohle přece není Česko. Tohle není jenom Česko. Česko vypadá barevně, že tady daleko víc zajímavých lidí, než by se mohlo z projevů a činů někoho takového, koho vám ukazuju, zdát. Pro mě je Česko tohle. Pro mě je Česko spousta lidí, kteří něco budujou, kteří něco dokázali a dělají to nejenom na regionální úrovni, ale dělají to na úrovni naprosto světový. Jsou v tom, co dělají nejlepší v Evropě nebo kolikrát nejlepší na světě. Tohle to jsou titulní strany z roku 2015, teda z loňského roku, a když to vezmete, Dejan a Social Bakers, asi znáte jeho agenturu nebo firmu, která se zabývá analýzou sociálních sítí a třeba na Facebooku patří mezi 10 nejlepších firem na světě. Pan Gríza, který vyrábí, co je vidět na povrchu, který spolu vlastní nebo vlastní firmu Kohinoor, která vyrábí všechny ty tušky a tak dále, ale ten konglomerát, který má kolem sebe těch firm, generuje tržby kolem 4 nebo 5 miliard korun dneska. Tamhle pan Blažek, který se snaží zase s obratem někde kolem 800 milionů korun převlít Česko a ukázat, že i český chlapy se můžou potkat nějak normálně, což jak jsme viděli na těch snímcích předtím, ne vždycky tak vypadá. Mohl bych takhle pokračovat dál. Jenom když se na to podíváte, my jsme za těch 4,5 roku existence vydali, jestli to dobře počítám, do dnešního dne nějakých 52 regulérních čísel Forbesu plus ještě nějaký speciální. Na každý té titulní straně byl někdo, kdo byl naprosto mimořádný. S tím se dal udělat velký rozhovor, protože za sebou měl perfektní příběh, měl za sebou něco, z čeho se člověk mohl inspirovat a něco velkého dokázat. Ale v každém tom Forbesu je dalších minimálně 4 nebo 5 podobných příběhů českých lidí, kteří něco takového udělali. Z toho vám vyplývá, že to je několik set lidí, kteří se ve Forbesu objevili. A na jejich příbězích se můžete přesvědčit, že to je fakt dobrá země, že tady jsou neuvěřitelně schopní lidi a talentovaní. Akorát se možná o nich málo mluví. A vás, a nás, a čtenáře můžou inspirovat. To je pro mě Česko. A my jsme měli na začátku, kromě toho, že nás všichni zrazovali, že přicházet s časopisem v době v roce 2011, kdy byla jako největší krize v médiích, kterou si vůbec člověk dokáže představit, kde se mluvilo o tom, že tisk je na jasném zánikovém, na jasný zánikový trajektorii, kde podnikatelé měli strašnou pověst. Tak nám všichni říkali, to je úplná blbost, vy nemůžete přece přijít s magazínem o úspěchu v Česku. Za prvé, tisk nikoho dneska nezajímá. Za druhý, úspěch v Česku, neblázněte. Všichni jsou tady závistiví, jako kdo by si o tom chtěl číst, všichni budou akorát nasraný, když to budete ukazovat. A kromě toho, tady vlastně není nikdo, kdo má čistý úspěch, to jsou všechno zloději, ten, kdo je bohatý, tak musel něco ukrást, jo. Takováhle byla atmosféra. Ale my jsme věděli, že to tak není, že jsme potkali za tu dobu, co pracujeme v médiích, a ten tým, co jste tam viděli, to jsou všechno lidi, kteří jsou zkušený, kteří pracovali se mnou v Hospodářských novinách nebo předtím v Mladý frontě a v biznesových sekcích těch novin, a kteří jsou zkušený a znají spoustu lidí z českého biznesu, jsme viděli, to není pravda, jo, jako jsou tady takový lidi. Upřímně nevěděli jsme, kolik jich tady je. To bylo pro nás strašně příjemné překvapení.
A strašně příjemným překvapení, a proto ukazuju tenhle ten obrázek, pro nás bylo, a ten je možná inspirující pro vás, bylo zjištění, že za prvé nás chtějí číst mladí lidi, my jsme si jim vůbec nepočítali. My jsme si mysleli, že typický čtenář Forbesu bude někdo kolem 30, od 30 vejš, s nějakýma ambicema, s nějakou kariérou, někdo, kdo bude buď to ve špičkovém managementu nebo ve špičkovém podnikání a bude možná board minus jedna nebo v takové nějaké pozici. Ty lidi jsme tam měli, ty lidi tam jsou do dneška, když se dívám na naše předplatitele, tak jsou mezi nimi všichni český miliardáři, o kterých píše. Ale plus minus 20% z toho předplatitelského kmene jsou studenti, jsou lidi, kteří jsou od 22 do 30 let. My jsme na to koukali prostě překvapeně, protože s tím jsme vůbec nepočítali. Ale kromě toho jsme začali zjišťovat, že nejenom, že ty lidi nás chtějí číst, ale že taky něco dělají, že proto nás vlastně chtějí číst, protože se chtějí inspirovat. Že tady je neuvěřitelné množství mladých, talentovaných lidí, kteří jsou po 30 let a kteří mají šanci a sílu úplně změnit atmosféru v této zemi. A že jich je opravdu desítky a stovky. Proto jsme se rozhodli někdy před třema lety udělat žebříček 30 po 30, kdy vždycky vybíráme 30 lidí, o kterých si myslíme, že jsou, kterých ještě nebylo 30, že jsou v něčem mimořádný. A když jsme to dělali v letošním roce, tohle je žebříček z letošního roku, tak jsme měli long list, který byl přes 200 jmen dlouhý. A z toho jsme vybírali. Jsem říkal, aby to není možný, jako na začátku jsme fakt nevěděli, koho tam dát. Ale ten třetí ročník prostě ukazuje, že těch lidí je strašně moc. Jsou skvělí. A jsou i v Brně. To je jisté. Myslím, že pár jich tam moc je těch. Myslím, že tohle Brně jaký budete znát. Takže to je pro mě Česko tak, jak ho vidím já. No, jak my přispíváme pro lepší Česko? To jsem trochu řekl. My se snažíme ty příběhy ukazovat a snažíme se to, co děláme, magazín Forbes, dělat úplně nejlíp. Jak to jde? Určitě se tady v různých předmětech, v různých psychologií, v různých manažerských teoriích učíte, že někdy stačí, že něco je jenom dobrý, good enough. Že není potřeba se úplně trápit, aby to bylo úplně perfektní, úplně perfekcionistický, protože pak vás to hrozně vyždímává a děsně vás to sráží k zemi, když nedosáhnete toho perfektního výsledku, který jste chtěli. Slyšeli jste takovou teorii určitě. Ale pro nás is good enough? Já nevím, jak to máte vy, ale my jsme si řekli, že ne. Že pro nás sky is the limit. My se úplně každým čísle fakt řídíme tímhletím heslem a já tímhletím heslem úplně strašně otravuju všechny svoje spolupracovníky. Protože jim to vždycky říkám, něco nejde. Já říkám, jak nejde? Proč to nejde? Proč bychom to nemohli udělat? No, protože já nevím co. Ne. Jako ten časák bude, a jakýkoliv produkt pro mě, bude mít úspěch čtenářů, konec konců jako k tomu směřujeme. My nechcem vydávat časák, který nebude nikdo číst. My chcem časák, který bude číst co nejvíc lidí. Stejně jako jiný produkt, který vyrábíte. A já si myslím, že good enough není good enough. Prostě musí to být perfektní, aby to ty lidi bavilo, aby to splnilo to, ty cíle, které jsme si dali. A jak se to udělá? Zase musíte mít ten perfektní tým, o kterém jsem mluvil na začátku. Mluvil jsem o tom, jak ten tým dostanete dohromady, jak si ho máte vybírat, na co se máte při tom dívat. Tohle takhle vypadá ten tým v roce 2016. To je fotka z minulého týdne. My jsme měli docela dobrou událost, sice vyhráli jsme cenu časopis roku 2015, kromě toho jsme taky vyhráli cenu za obálku roku 2015, za nejlepší biznesový časopis 2015 a s Newsweekem za objev roku 2015. Vůbec jsme s tím nepočítali, nechtěli jsme na tu akci, kde se ty ceny udělovaly, vlastně jít, protože jsme si říkali, ale u nás není moc vědavej, tam jsou ty velký vydavatelství, Ringier, Mafra, Vltava, La Pepres, kde máme prostě stovky lidí, máme těch lidí, tady to vidíte, tady nejsou všichni, ale kdybychom napočítali všechny ty lidi, tak jich není víc než 30,
říkali jsme si, my nemáme nejmenší šanci. Jsme tam vyhráli vlastně víc než třetinu cen a všechny ceny, které jsme vyhrát, mohli ve své kategorii. Strašně jsme tím ty velký vydavatelství namíchli, což nám teda udělalo velkou radost. A jaký je na to recept? Když ten tým chcete motivovat, když chcete, aby udělal to, co vy mu říkáte, ten tým vám musí věřit, že znáte cestu a víte, kam jedete. Znovu se vracím k tomu konceptu, tomu, že musí být všem úplně jasný, jakou věc děláte, jakou věc vyrábíte, proč to děláte. A vaši podřízení, vaši kolegové musí mít pocit, že je úplně jasný, co chcete dokázat. Znovu říkám to, ono to zní to jako blbost, že jo? Zní to jako taková jako úplně jasná věc, že to tak musí být. Zažijete si ve svých kariérách, že potkáte spoustu šéfů, který o tom nebudou mít nejmenší páru. Kdy nebudou mít nejmenší páru, proč chodí do práce, a nebudou mít nejmenší páru, kam vás vedou a proč. Musí být úplně jasný, kam ta cesta vede. Říká, jezdil jim. No, to by nestačilo. Ten tým vám taky musí věřit, že mu jenom nerozkazujete, ale že taky makáte. Že vy jste ten, kdo ten tým táhne dopředu, kdo má tu největší sílu a největší odvahu a největší energii se dostat k tomu výsledku, ke kterému se společně chcete dostat. Zase uvidíte určitě spoustu šéfů, kteří jsou perfektní v delegování. Budou vás to tady na té škole učit, že je potřeba delegovat. Že nesmíte všechno dělat sami. To je pravda. To je pravda. Jinak byste se s toho zbláznili. A hlavně, vy neumíte všechno nejlíp. To umějí ty vaši kolegové, který jste si k sobě vzali, umějí líp. Spoustu věcí, než umíte vy. Ale to si z vás nesejme roli lídra někoho, kdo táhne to všechno dopředu. Jakmile to nebudou ty lidi vidět u vás, jakmile u vás nebudou vidět, že jste první v práci, jakmile nebudou vidět, že jste poslední v práci, jakmile nebudou vidět, že fakt makáte o víkendech a že vám na těch věcech záleží, tak budou dělat to sami, co vy. Ulejvat. Ale když to uvidějí, tak budou zase dělat to sami, co vy. Budou chodit brzo do práce, budou chodit pozdě z práce, to není důležité, jak tam dlouho jsou, ale budou prostě makat tak, aby tomu dali úplně co nejvíc. Tohle je jenom fotka z naší kanceláře, tak jak vypadá teď na webu kokuma.cz. Vy musíte být ten, kdo tu poradu táhne, vy musíte být ten, kdo má ty nápady, vy musíte být ten, kdo ví, kam chce ten tým během té porady dostat. Kromě toho, ono to zase bude znít možná trochu pateticky, a já mám k tomu sklony, tak se za to omlouvám. Možná, že jiný přednášející, kteří tady byli, to tak nemusí vidět. Já si myslím, že v jakémkoliv podnikání, v jakýkoliv práci, kterou děláte, musíte vidět smysl. Že smysl není jenom v tom, že dostanete dobrý prachy. Že smysl není jenom v tom, že si vyděláte na barák nebo pěkný auto, nebo já nevím na co. Možná, že o tom bude mluvit pár takových podnikatelů, jak mají tenhle ten cíl. Ale já si myslím, že tam musí být zatím něco jiného. Že to děláte s nějakou vírou, že děláte něco dobrýho, že to, co děláte, má nějaký étos. Že zkrátka chcete ne lepší Česko, ale nejlepší Česko. V našem případě. Tohle byl první časopis letošního roku, lednový číslo, který byl taky první, který má úplně 100% český obsah. My máme jinak podle licence z Forbesu povinnost, nebo měli jsme do tří let mít minimálně 50% lokálního obsahu. My jsme nevěděli, jestli budeme schopni to splnit s těma pochybnostmi o těch českých podnikatelích, o tom, co se tady děje nebo neděje, o tom, jestli tady je dost takových lidí a tak. Ale brzo jsme zjistili, že to hravě naplníme a dali jsme si sami pro sebe formuly 60% českého obsahu, českého biznesu, českého podnikání, 40% světového. Protože tím světovým taky ukazujeme to, co se v tom světě děje a v českých médiích nikdo v těch biznisových nemá přístup k takovému obsahu, který máme díky té licenci my. Ale my jsme se teďka řekli, OK, pojďme udělat jedno číslo, který bude 100% český, který bude jenom o Češích. A ne o lidé, jakých Češích, to bychom mohli udělat dávno, ale o Češích, který jsou v tom, co dělají, úplně nejlepší na světě.
anebo patří do úplně totální světové špičky, mezi 10 nejlepších v tom, co dělají. Nevěřili byste, kolik takových lidí je, jak dlouhý byl zase ten longlist při výběru téma, kolik nám toho zbylo, a že do dneška máme spoustu příběhů, který zpracováváme a víme, že tohoto zopakujeme příští rok znovu a že to bude zase nabitý. Tím chci říct, prostě Česko je fakt dobrý, žijeme v dobrý zemi. Tohle to je jeden citát, já nevím, jestli vám ho mám číst, jestli ho můžete přečíst sami, ale já to přečtu. Nikde na světě neslyšíte lidi tolik reptat a stěžovat si jako u nás. To je ta nekuráž a ještě něco horšího. Já si myslím, že každý takový nespokojený člověk má nerad své povolání, proto nadává na politiku, na poměry a na celý svět. Člověk, který dělá svou práci bez zájmu a jenom z chlebařství, kvůli hypotéce, je nešťastný a otrávený člověk. Já rád poslouchám, když někdo mluví s láskou a chutí o svém povolání. Co všechno se od něho dozvíte. To je dlouhý citát, ono je to spíš výtažek. Schválně, kdo z vás bude vědět, kdo to řekl? Kdo? Víte? Kdybych to řekl já, tak by se tahle univerzita musela jmenovat Šimůnko, ale nemenu. Tomáš Garrigue Masaryk, tohleto je odstavec z knížky Hovory z TGN, kterou já z nějakého důvodu jsem nedostala teď do ruky a znova to čtu. Říkal jsem, že to není možný. Tam je věcí, které jako odrážejí ten dnešek, že tomu člověk fakt nemůže věřit. Tohle je jedna z nich. Česko je speciální v tom, jak se tady na všechno nadává. Jak se nám zdá, že všechno stojí za prd. Jak se nám zdá, že prostě všude je tráva zelenější a že v Německu je to úplně jiný a v Dánsku a já nevím kde. Když se podíváte na různý žebříčky, jak Česko prosperuje v různých oblastech, všude jsme někde do nějakého 30. 40. místa. Není to úplně super, mohlo by to být lepší, to je jasný. Ale není to taky blbý. Super to není proto, protože tahle země nemá jasnou vizi a její lídři nemají úplně jasnou vizi, kam jí chtějí dovést. Politici, jako ten, který jsem ukazoval, koukají maximálně na 4 roky dopředu. Nedej Bůh, jestli teda koukám na 8. A nezáleží jim moc na tom, kam chtějí tu zemi dovést. Oni nemají pro tu zemi ten koncept. Oni nemají tu víru, étos a smysl, proč to dělají. Většina z nich, bohužel, si myslím, že tak je. A doufám, že se to změní a že budou schopni tu vizi pro Českou republiku formulovat a taky spolu s váma naplňovat. Tak a dva nebo vlastně 3 citáty na závěr. První. Business was not originated to produce happiness, not to pile up millions. To je citát, který máme u vchodu. Je to citát našeho zakladatele VC Forbes, který je starý 100 let. Forbes bude příští rok 100 let v Americe a 5 let v Česku. To je přesně ono, to, co jsem tady povídal. Když to má smysl, když to má ethos, tak je to o radosti, je to o umění, je to trochu i o sportu. Není to jenom proto, abyste vydělávali prachy. Je to proto, aby se vám fakt ráno stávalo z radostí do té práce a řekli jste si, to je skvělý, můžu zase jít něco dělat, můžu dělat něco zábavného, co třeba přinese někomu štěstí. Aspoň mě. Tady je druhý citát. To je bohužel citát, který dost ovlivňuje můj život. Jestliže máte všechno pod kontrolou, jedete pravděpodobně příliš pomalu. Hodíme podepsaný Emerson Fittipaldi, což byl mistr světa ve Formuli 1 a někdy na začátku 70. let. Ale abych dokázal pravdivost toho citátu, tak musím říct, že jsem ho přisoudil špatnému autorovi. Proto nakonec se ukázalo, že to byl Mario Andretti. Já jsem si to blbě pamatoval, takže jsem jel a v tu chvíli moc rychle. Mario Andretti byl mistr světa ve Formuli 1 pozdějiš a byl to chlapík, který opravdu na brzdu nešlapal. Poslední dátovka znáte asi všichni. Jo, letos myslím, že bude hodně populární kvůli olympiádě, kvůli komiksu, který vyšel, kvůli filmu, který se o něm natáčí, i kvůli Newsweeku, který ho má teď na titulní straně. Ten má jedno heslo, který je, myslím, pro Českou univerzitu. A vy ho znáte. Když nemůžeš, tak přijde.
Tak ještě jenom děkuji. A než přejdeme na otázky, ze slajdu, tak se tam budeme mít nějaký dotaz rovnou v publiku. Pokud ne, tak já to tady ostartuju otázkou. Vy jste totiž říkal, že před začátkem jakéhokoliv biznesu, ať už to bylo třeba když bylo rozjetí Forbesu, je zapotřebí stanovit si nějaké cíle. A taky jste zmínil, že časopisu Newsweek to nebylo tak jednoduché, už jsme se tomu nedostali. Já se chci zeptat, v čem to bylo odlišné právě po Newsweeku, proč tam nebylo tak jednoduché stanovit si to, čím vlastně bude. Protože já se do toho možná budu zamotávat, což jenom potvrdí to, jak to není jednoduché. Ten Forbes je od samého začátku jasně stanovený. Úspěch, peníze, inspirace, business. Jednoduché. Newsweek, jmenuje se to Newsweek, a měl by to být týdeník, který je o zprávách. Tak to bylo po celou jeho historii, která je další než 80 let. Ten časopis ale v Americe před nějakýma třema lety v zásadě zbankrotoval a omezil se jenom na online vydávání. Před dvěma lety parta, která je dost podobná té partě, která vydává u nás Forbes, tedy nám, v Americe koupila za $1 a dluhy, začalo ho vydávat znova, ale už s jiným nábojem, s jinou náplní. My jsme koupili tuhle licenci, protože jsme věřili tomu, že to je dobrá značka, a věřili jsme tomu, že to je zajímavý koncept, protože jsme si mysleli a myslíme si, že v Česku není na trhu týdeníků, 14 týdeníků nic moc dobrýho, že tady je jako díra na trhu a že bychom ji mohli využít. Jenomže jmenujeme se Newsweek a nejsou tam vůbec žádné zprávy a vycházíme jednou nebo dvakrát za měsíc. Takže my jsme pomysleli tímhle tím úplně všechno. Stanovit koncept toho, o čem ten časopis vlastně přesně bude, říct si to, být schopný to vysvětlit, nám trvalo. Teď už to víme, ale začali jsme trochu nešťastně s tím, že jsme v tom úplně jasno neměli. A malinko jsme to rozmazali, celý ten koncept, a to nám taky způsobilo na začátku vydávání trochu problémy. Teď už jsme zpátky na té správné trati, teď už to víme, ale trvalo nám to a udělali jsme chybu, že jsme neměli vytesaný do kamene ten jeden odstavec, který bude schopný každý člověk, který dělá různý pořízení. Pojďme na slajdu. Ještě připomenu, že nejlepší otázka, kterou vybere pan Šimu, nech tedy ať už z publika nebo ze slajdu vyhraje, o životě Ilona Maska. Každopádně doposud český startup právě spouštíme na zahraničních trzích a bude to bomba. Ve Forbesu se o nás zatím ještě nepsalo, co udělat pro to, aby tomu bylo jinak, asi David. Co udělat pro to, aby se o startupu, nevím vůbec, co je tam, aby se o něm psalo ve Forbesu? No, je to jednoduchý vlastně, ono to bude znít zase banálně, ale napište mi to. Napište mi to do mailu, já to dám svým kolegům, který se těma startupama zabývají a oni se na to podívají. Samozřejmě nic vám nemůžu slíbit, protože takových... Je to skvělý, že máte přesvědčení, že už teď patříte do Forbesu. Ale to musí být pravda. A kolegové to musí prověřit, jestli to tak fakt je. Ale jestli jo, tak není nejmenší problém o tom napsat, když se na to bude. Jako, jak jsem říkal, u toho žebříčku 30 po 30, je v Česku startupů, který mají ne regionální, ne jenom národní, ale globální ambice je strašná spousta. Jsou skvělí a spousta z nich jako uspěje. Takže my o tom budeme psát strašně rádi a když to tak bude, když to bude tak skvělý, jak říkáte, tak se určitě objevíte i žebříčku 30 po 30. Kdybyste si měl vybrat osobnost ze strany, nějakou ze strany Forbesu, o které jste případně psali, která by to byla, pokud nějakou takovou máte? Ono jich bylo hodně, ale bylo tam strašná, vlastně všichni ty lidi, který, s kterými jsme mluvili, s kterými jsem mluvil osobně, byli super zajímaví a všichni to byli lidi, s kterými stojí za to strávit večeři nebo oběd. A já vám řeknu dva přístupy k podnikání, který se nám tam prolínají trošku. Jeden je, že někdo něco dělá a opravdu s tím etosem, s tím smyslem, s tím, že chce něco dělat a dokonce to třeba přetahuje, posouvá tak, že chce být prospěšný, nebo to aspoň deklaruje. To byl pro mě zajímavý strašný rozhovor s Jiřím Hlavatým, který je vlastníkem
továren Utah, to je asi 14 továren na nejrůznější věci, od textil, od technických tkanin po umělý trávníky. Ten říká, že smysl jeho života, smysl jeho podnikání je v tom, že chce být prospěšný společnosti, že chce zaměstnávat ty lidi, že chce, aby kraj, v kterým je, a prosperoval. Že chce, aby se ty lidi měli dobře. A může to být pouza, nevím, to, co dělá, ale říká, že to myslí vážně. A dotahuje to opravdu do důsledků, nejenom, že pro ty lidi, kteří pracují v Utě, má školku, nejenom, že jim pomáhá s tím, když jsou zadlužený a dostávají se do exekucí a tak má takovou speciální malou vnitrofiremní banku, která těm lidem bezúročně na tyhle ty věci učuje, ale on to třeba dotahuje tak daleko, že jim kreslí supermarketu, kudy mají chodit nakupovat, aby nekupovali blbosti. To přijde možná přehnaný, ale jenom to potrhuje to, že se fakt, že on sám sebe vidí jako podnikatele, ne proto, aby něco vyráběl jenom, ne proto, aby dostával peníze, ale aby byl prospěšný. A teď jsme dělali rozhovor, který vyjde za týden v novém Forbesu, a to byl rozhovor s Markem Dospivou, s Penty. Ten to takhle úplně nevidí. No, ten jako bez nějakého uzardění, a je to fajn, že to říká upřímně, říká, pro mě jsou cíl ty peníze. Já vám tady přece nebudu říkat nějaký kraviny o tom, že jsem šťastný, že pracuje v Aeru, který nám patří 15 000 lidí. Kdybych bylo méně, tak je to asi lepší, ne? Asi by bylo víc peněz. Ale říká to jako docela fajn, ale říká, ale upřímně, taky nakonec teď developujeme nějaký velký projekt v Praze, který bude opravdu totální bomba. A vlastně jsem pochopil, že mě taky bude dělat radost, když někomu udělá radost, že se podívá na pěkný barák, že se to posouvá. Ale fakt všichni ty lidi, o kterých jsme psali, myslím, stáli za to. A ze všema bych se chtěl sejít znova, když o tom takhle nahlas přemýšlím. Takže fakt všichni jsou dobrý. Prosím, by náhodou byl nějaký dotaz. Je to lepší, když se budete ptát rovnou. Jo, tak se rovnou přihlašte nějaké, jasně, budu brát se slajdou. Pokračujeme dál. Tam se bude značka Forbes na českém trhu pohybovat dál? Plánujete rozšíření jako například Forbes Cafe nebo Forbes Club, která existuje v zahraničí? To je dobrá otázka. My se přesně těma myšlenkama teďka zabýváme. Jsme v listopadu 2014 pustili Forbes.cz web, který je úplně vlastně jiný než je časopis. Nekanibalizuje se tam obsah, to, co je v časopise, není na tom webu a v obráceně. Trvalo nám to strašně dlouho, než jsme na tu formuli, jak to udělat, aby jsme si nepodtrhli ten biznis, který nás živí, což je ten časopis, jak to udělat. Myslím, že se nám to povedlo, protože ten web dneska sleduje přes 300 000 lidí každý měsíc. Takže to bylo první rozšíření té značky. Ale přesně jako ta zatelka toho dotazu, cítíme, že ta značka Forbes má větší potenciál, že má větší sílu a že to je taková značka, na kterou by se dalo navěsit něco jiného. Forbes Cafe je nápad, kterým se zabýváme, Forbes Club je nápad, kterým se zabýváme, a Forbes Akademie jsou nápady, kterými se zabýváme. A funguje to na různých trzích v Americe, různý věci, které se s tím dají dělat, a myslím, že v Česku během roku nějaká takováhle věc bude taky zpuštěný. Pane, potom tak slečna vzali byla jako první. Já jsem se chtěla zeptat, že jste několikrát říkal, že tady těch lidí, kteří mají potenciál se dostat do Forbesu, je strašně moc, a mě by jako zajímalo, jakým způsobem si je nakonec jakože vyberete. A konkrétně by mě zajímalo 30+30, podle čeho jste si je vybrali, podle čeho bylo vlastně těch 30 jenom, a ne těch 200, a určitě by se tam našli víc lidí, kteří by se to zaslužili, ale... Já jsem se ptám, jestli jakoby ve zbytku sálu bylo dobře slyšet, co se slečna ptala, nebo budete chtít otázku zopakovat? Stačí, že jíme to. Děkuji za otázku. No, ono to je vlastně vždycky stejný. A bude to, když vybíráme jakýkoliv příběh do Forbesu, teď jsem to vlastně řekl, musí to být příběh. Musí tam být něco, co splňuje podmínku, že se o tom dá číst. Jo, že na konci nejsou jenom obraty a
nějaký výrobek, ale že tam je nějaká geneze, nějaký příběh, že tam je zatím člověk. Ten člověk musí být zajímavý. Musí být zajímavý proto, aby mohl inspirovat někoho dalšího. Aby ten, kdo to čte, si řekl, OK, to je dobrý, on řeší stejný problém jako já, řeší to takhle, to z toho se můžu poučit. A nebo si řekne, ten dělá zajímavou věc, proč já bych to taky neskusil. A musí v tom, co dělá, být fakt úspěšný. A my teď přemýšlíme o tom, že do Forbesu přivedeme i rubriku o lidech, kteří nejsou úspěšní, kteří něco podělali. Takový fakat prostě, že se jim něco nepovedlo. To protože i tohle to může inspirovat. Jako spousta lidí, kteří jsou dneska úspěšní, tak prošli tím, že fakt něco podělali. Jako fakt hodně třeba. A prodělali při tom peníze. Mně připadá, že to je taky věc, která může být inspirativní a která může pomoct v přemýšlení a v podnikání, když to tam chceme dostat. My máme v tom časopise omezený prostor, je tam nějaká struktura daná, takže se nám tam vyjde jeden velký rozhovor, jedna malá firma, to jsme tam dodali, aby to bylo, aby ty příběhy byly blíž lidem, aby to nebylo jenom o miliardářích, ale aby to bylo o lidech, který dělají něco malého od truhlárny po výrobu třeba sýru nebo něco takového. A jeden větší podnikatel, takže tam je nějaká omezená kapacita. Tím webem jsme si to trochu rozšířili, takže těch příběhů můžeme mít víc. A to znamená, že ty kritéria se, ne že by se rozmělňovaly, ale vejde se do toho víc příběhů. Ale zásadní je, musí tam být příběh a musí to být jako prokazatelně dobrý a úspěšný a ten člověk musí je poctivý. To je taky důležité. A u těch 30 po 30, tam je to zproblematizovaný trochu tím, že tam jsou různý obory, to není jenom podnikání, není to jenom biznis, ale díváme se na lidi, kteří jsou výjimeční třeba ve sportu, nebo jsou výjimeční v umění, nebo jsou výjimeční ve vědě. Tam ty kritéria jsou trochu víc soft, ale taky se díváme na čísla, díváme se na impact, a pak podle toho jsme schopni ten žebříček sestavit. To byla ještě další otázka, hned se k ní vrátíme, protože já bych ještě raz zůstal u toho, jak se dostat do Forbesu, ale teď se vrátíme k tomu, jak jste říkal, na základě jakých kritérií vy vybíráte ty lidi, a byl jste celkem nekompromisní u dvou věcí, a to bylo, jestli sportuje a jestli má za sebou nějakou zkušenost v zahraničí. Mě zajímá jedna věc, jak jste tady konkrétně k těmhle dvěma věcem došel, myslím tím, že jste tak nekompromisní. Zkoušel jste vybrat člověka tím, že jste porušil tady tuhle zásadu a nevyplatilo se to, nebo co k tomu vedlo? Aby to teda uvedl úplně na pravou míru. Já dávám těmhle lidem s těma kritériema přednost. Ty mají prostě u mě bod plus. A proč? Protože jsem se to sám obojí zažil na vlastní kůži. A vím, co to se mnou udělalo a nikdy mě tyhle ty dvě kritéria nesklamaly. Že můžou tomu člověku pomoct. Nestačí samozřejmě. On musí splňovat i jiné věci, ale ty lidi, kteří mají tyhle ty dvě schopnosti, tak mají prostě přednost. Já si myslím, že ve Forbesu není dneska nikdo, kdo by neměl minimálně tu zahraniční zkušenost. Už jenom proto, že všichni lidi ve Forbesu musí mít perfektně anglicky. A většina z těch lidí dělá jaký sport? Takhle se prosím vám. Tak to začnou dotazu. Já bych se chtěl zeptat, jestli plánujete vydávat Forbes Espresso i ve formě aplikace, anebo jestli to zůstane ve formě e-mailového odebírání. To je super otázka, a já se vás zeptám zpátky, vy byste tu aplikaci chtěl? Asi jo, bylo by to takový praktičtější, než čisto přes ten e-mail. To je dobrý, my si tím lámeme hlavu, jako my nevíme, protože vývoj té aplikace nebyl by nějak extra drahý, ale pár desítek tisíc by určitě stál. A my jsme si vlastně nebyli úplně jistý, jestli čas aplikací není jako over, jako jestli to lidi nemají moc, já když se podívám na svůj telefon, co tam mám věcí a co z toho fakt čtu, tak toho není moc. A nakonec ten jako vlastně oldschoolový mail nám vyšel jako nejfunkčnější věc. Já nevím, jestli v ostatním víte, co je Forbes Espresso. Jsme se snažili, a vlastně se vrátím k té otázce, jestli se bude jako značka rozšiřovat, jsme se snažili dostat se ke čtenářům nejenom jednou za měsíc, nejenom přes web, ale každý den jim něco nabídnout. Vymysleli jsme takový newsletter, který shrnuje to nejzajímavější, co se podle nás ve světě děje, očima, kterýma se na to díváme, přes biznis, přes peníze, inspiraci a tak. A nemusí to být jenom z Forbesu. A máme dneska skoro 20 000 lidí, kteří to odebírají jako pravidelně, kteří to neodhlásili, kteří to otevírají a čtou. A o té aplikaci jsme hodně přemýšleli a
upřímně řečeno jsme se zatím k tomu neodhodlali. To je zajímavé, že jste nás vrátil zpátky k tomu přemýšlení. Trvá to strašně dlouho. To dělá ta Hanka, že? To dělá ta Hanka. Ale je v tom jako neuvěřitelně dobrá. My jsme původně tam měli vymyšlení tak, že se tam budou střídat tři lidi. Protože jsme si říkali, že to jeden člověk nemůže utáhnout. Ale ona to dělá tak dobře, že to ty další dva lidi nemusí dělat. A je to opravdu náročná práce. A jestli vás to baví, tak tu ji vyřídím a ona bude šťastná. Super. Zamluvám to ještě, aby to bylo fér, ještě než se strašně přihlásila, takže proběhl souboj mezi otázkou, ale když jsme přednost slačně. Já bych se chtěl zeptat na vás trošku, jak kdyby na tu vaši jakby náborovou politiku. Vy jste říkal, že na ten titul nebo na to vysokoškolské vzdělání až tak nepřihlížíte. Jaký máte názor na nutnost vysokoškolského vzdělání v rámci biznisu a biznisu v Česku na základě vašich zkušeností s těma úspěšnýma lidma? Teďka jako, ne, že bych chtěl odpovědět úplně vyhýbavě a tady na akademický půdě jako podrejvat, ale myslím si, že to prostě není pro úspěch úplně to nezbytně nutné. Ale ta vysoká škola vás samozřejmě učí věcem, které se vám budou hodit. Nemyslím jenom ty předměty, ale strašně se vám bude hodit to, že se umíte učit, strašně se vám bude hodit, že umíte číst, tím myslím jako hodně číst, že se dokážete vyznat v informacích, strašně se vám bude hodit, že dokážete strukturovat, že se dokážete vybičovat nějakým výkonu, když jdete na zkoušku, že jste mezi lidma, kteří jsou chytrý. To je strašně důležitý, jako, že jste mezi lidma, kteří vás můžou inspirovat, kteří vás můžou někam posunout. Takže takhle já vidím, že to je přínos vysoké školy. Je spousta příkladů, že lidi odešli ze střední nebo z vejšky a udělali díru do světa. A já si myslím, že k úspěchu to není nutný. Mít vysokou školu, ale že to asi neuškodí. Já jsem se chtěl zeptat, jestli takhle, odbírám jeden český týdeník a k tomu předplatnímu dostávám i audioverzi zdarma a to je úplně superová věc, protože já cestou do práce v autě dokážu přečíst celý časopis, aniž bych ho rozdělal z toho igelitu a jinak bych na něj neměl čas. Mě zajímá, jestli Form zatím neodbírám, ale kdybych si předplatil, jestli bych k tomu dostal zdarma i tu audioverzi, nebo jestli to uděláte. Audioverzi děláme, ale nedáváme ji zadarmo k předplatnímu, protože jsou s tím spojený docela velký náklady. Ale stejně jako v té aplikace, tohle je věc, o který jsme několikrát uvažovali, jestli do nějakého druhu předplatného, do nějakého balíčku nedát, protože víme, že to je praktický a že spoustu lidí to posloucháte v autě nebo při běhání, takže to je docela dobrá věc. Zamyslíme se nad tím znovu. Ale nevím, jestli jste si to předplatí. Mě by stačilo jenom ta audio předplatná, protože jakoby ty časopisy kolikrát opravdu nemám čas ani otevřít. To je super myšlenka, děkuji. To se dá udělat a to by taky mohla být dobrá aplikace. Na chvíli zase vrátil teda stajnou, jestli dovolíte. Co může průměrný Čech každý den dělat, aby bylo Česko lepší podle vás? Dělat to, co baví. Dělat to, co baví a nebejt spruzený. To je jenom dělat těžké, to musí shodnout. Je to těžký nebejt spruzený? Ne, já si myslím, že znám spoustu lidí, kteří nedělají, co je baví a jsou spruzený. Jsou v tom, který mluvil ten Masaryk, že jo? Tak ať se na to, co je nebaví, vykašlou a dělají něco, co je baví. Ještě bych rád sloučil tyhle ty otázky, možná by problém povědět. Jestli je nějaká kniha, která vás inspirovala, po případě stále inspiruje, a rád se k ní vracíte, a spojil bych to s tou otázkou pod tím, co nebo kdo vás nejvíce ovlivnil. Já se obávám, že na tyhle ty otázky nejsem schopný nikdy jako jednoznačně odpovědět, protože knížek je strašné množství, ne že bych byl nějaký super čtenář, ale knížek jsem přečetl docela dost. A abych vypích jednu, která mě nejvíc inspirovala nebo inspiruje, to myslím, že nejsem úplně schopný. Jako často se vracím ke knížce, která
vám bude připadat srandovní, ale mě strašně baví, jste Tracy Tiger od Williama Sarojena, to je perfektní knížka, která jako nemá s biznesem a s tím, co dělám, nic společného, ale prostě mě baví. Z biznisových knížek v poslední době mě docela bavila knížka zakladatele Zappos, nebo myslím, že se jmenovalo Delivering Happiness, to je dobrá knížka, anebo to, jakým způsobem řešil zásadní krizi ve Starbucksu Howard Schultz, to byla dobrá knížka, myslím, že se jmenovalo Onward. To jsou taky biznisové knížky, které se mi docela líbily, ale jinak knížek je fakt vraky, takže každou chvilku se vzpomínám něco jiného a s těma osobnostmi to rozporuji. Tak se omlouvám, že nejsem schopný tohleto říct neznačit. Jsme tam měli jeden dotaz už předtím, jestli myslím, já slajdou, tak to je prostor. Ale takže bych mě, já jsem se chtěla zeptat, jestli vidíte progres v tom zlepšování Česka nějak pravidelně, nebo jestli spíš o nárazové podmínky, a v případě, co vás udržujete vize v tom pokračovat, když... To druhý, prostá víra, jako, že to prostě musí být lepší. Já jsem životní optimista a takhle tímhle pohledem se dívám na svět. A já v tom ten progres vidím, protože vidím, jako čím dál tím víc lidí, který něco dobrýho dokázali, vidím čím dál tím víc mladých lidí, kteří se něco snaží. A proto chceme dělat tu konferenci, která by měla být každoroční, aby jsme nejdřív zmapovali stav toho Česka, kde vlastně dneska jsme, vytýčili nějaké věci, které je možné a potřebné zlepšit. Ten další rok si říct, OK, tak jsme něco udělali nebo neudělali. Takhle to funguje ve spoustě zemí, kterými se můžeme inspirovat, v Dánsku, v Izraeli, v Estonsku. Tak by to nešlo vše v Česku. Já tomu věřím, já myslím, že se to tady zlepšuje přes to všechno a že to může být ještě lepší, jako rozhodně. Jak se ptal na obchodní stránku Forbesu, tak hlediska inzerce jako takové, jestli v tuto chvíli už máte v podstatě, že se vám ty klienty hlásí sami, no pořád musíte aktivně obchodně oslovovat. A druhá věc mě zajímala, ta úspěšnost těch jednotlivých reklamních kampaní nebo reklam, které tam jsou, nakolik je, protože třeba dneska jsem viděl v tom posledním Forbesu reklamu na Gulfstream a přece jenom na koupi Gulfstreamu je poměrně jako úzká cílovka. A jestli třeba jim se to jako vyoplatí, když říkáte, že vlastně teda to osobně nadávají, takže... No, pár Gulfstreamů se prodalo, v České republice myslím, že loni dva nebo tři, přijeli do Česka, takže se jim to asi vyplatí. Ty první části musíte furt obcházet, musíte furt nabízet a nikdy to nekončí. Jako další věc, jako kterou vidíte ve svém podnikání, nikdy se nestane, že si řeknete, super, už to běží samo. Pěkně, když si to řeknete, tak máte průser. To je jistý. Jako ty lidi furt musí makat, furt musí nabízet. A myslím si, že ta inzerce u nás docela fakt funguje, protože ta cílová skupina, na kterou míříme, je opravdu od těch úplně nejbohatších lidí v České republice, jak víme, jako z obchodu pařížský, že tam chodí lidi s tím, že ukazují ten inzerát ve Forbesu, že tohle chce. A to je pro nás vždycky jako skvělý, že neprodáváme jenom drahou inzerci, že to je nejdražší inzerce na trhu. Že prodáváme inzerci, která má smysl a která si vyplatí, jak byl známý plat. Opravdu jste byl po cestě ve vlaku Becherovku? No, já jsem to dával na Facebook, no fakt jsem si ji dal. No. Já jsem byl jeden čas, myslím, po Miloši Zemanovi, druhý největší piják Becherovky v Česku. Jsem to trochu omezil, ale Becherovka je dobrá věc. Já myslím, že Zeman je docela jako být tvrdý konkurent, tam se není zase stydět. Česká republika má podle toho, co říkáte, velký potenciál. Zajímalo by mě, kde vidíte Česko za 20 let. Podaří se nám dohnat nejvyspělejší evropské země? Já v to doufám. Já si myslím, že není jediný důvod, aby to v Česku nevypadalo jako v Rakousku. Samozřejmě Rakousko taky nezůstane stát. Jo? Ty země, které jsou dneska před náma, nezůstanou stát, tak my můžeme zrychlit. Myslím, že není jediný důvod, proč by mělo být úspěšnější Estonsko v mnoha věcech než je Česko, proč bychom nemohli tady mít podobné věci, jako mají v Dánsku. To je strašná spousta práce od vzdělání, počínaje až po sociální systém, ale já si myslím, že za 20 let můžeme být opravdu v první desítce nejvyspělejších zemí Evropy minimálně. Jak ve Forbesu, tak je tady se docela navážíte do nějakých politiků nebo politických stran,
by zajímalo, proč třeba... Já jsem byl jenom do jednoho zatím. Do průmyslu nebo podobně. A tak mě zajímá, proč třeba nějaký šán průmyslu do obchodu? No, to je dobrá otázka. Vlastně jediný útvar, kde se zabýváme politikou, je ten můj editoriál. Jinak ne, a to je v tom konceptu vlastně. Když řekl, že bude apolitické, že o politice psát nebudeme, že to není věc, která je pro nás. Jako o politice můžete číst ve spoustě jiných věcí. Pro nás je jako jedna ze základních hodnot, kterou propagujeme, protože bez ní není možný cokoliv tvořit, je svoboda. A jakmile se do té svobody nějak pletou politici, komunisti, Zeman nebo já nevím kdo, tak o tom píšeme, protože to omezuje to, co je obsahem toho Forbesu, to je tvoření, podnikání, biznis. V tu chvíli o tom píšeme, ale abychom psali o politických stranách, o české politické scéně, myslím, že na to jsou jiný časopisy, které jsou lepší a které jsou zaplněné. Myslíte si, že ta politická scéna nějak odměňuje Česko a třeba dobrý politici je lepší Česko? No zásadně, jasně, že jo. Zásadně. I proto děláme tu konferenci, kterou já jsem to možná moc bagatelizoval, že ty politici nemají vůbec žádnou vizi a že to nechtějí. Kdyby tady bylo lepší, to asi nebylo spravedlivý. A na nich strašně záleží, jaký prostředí tady vytvoří, jakou atmosféru tady vytvoří. Pro podnikání, pro tvoření, pro přemýšlení. Jaký podmínky vytvoří pro vzdělávání, pro vás, když jste tady ve škole. Jaký lidi vás tady učí, jak je zaplatit. To je všechno na politicích, tak pro ně je to úplně zásadní. Já mám dva dotazy. Jeden dotaz je spojený s tím Dánskem, jak jste zmiňoval už několikrát. Já jsem tam žil půl roku a chtěl bych se vás zeptat, co se vám tam na Dánsku, na té náladě tam jako nejvíce líbí. A druhý dotaz mám právě k editoriálu. Jak dlouho vám třeba zabere sepsat ten editoriál, protože to je jako zajímavé čtení a jestli třeba si sepisujete nějaké poznámky celý měsíc a pak to třeba sepíšete do toho. A začnu tím Dánskem, já nemám takovou zkušenost s Dánskem jako vy. Já jsem tam párkrát byl a vždycky se tam docela líbilo, je to taková jako zajímavá země, ale já spíš čerpám z toho, co jsem o tom čet, co tam ty lidi dělají. Vzdělávání, technologie, důraz, což vypadá jako by povrchně, ale ono to do hloubky na to, jak věci vypadají, jak fungují, na design. To jsou věci, které se mi líbí, kterými se dá inspirovat. Myslím si, že určitě se mi moc nelíbí daňová politika, která tam panuje a tak, ale jako je tam strašná spousta věcí, které se dá inspirovat ve všech možných žebříčcích kvality života, Dánsko vychází vždycky hodně nahoře, proto jsem ho zmiňoval. Editoriály, já si vždycky inspiruju tím, co je vevnitř v tom Forbesu. A to vlastně čtu celý měsíc, ty články, co mi kolegové dodávají, každý článek já musím přečíst, takže to se mi potom nějak ukládá v hlavě. A vždycky vykrystalizuje nějaká myšlenka, o čem chci psát. A pak už to bývá docela rychlý. Ale je to vlastně na základě toho, že jsem do sebe načerpal to, co moji kolegové napsali. A mimo ten obsah, já jsem to myslel spíš jako mimo obsah Forbesu, co vás do toho editoriálu inspiruje, třeba občas se tam zmiňujete i právě dění aktuální. To, co se děje, no, jako, a to, co mě štve, a to, co si myslím, že ovlivňuje to, co my potom, o čem my potom píšeme. Jako někdy to jde lehce, ale to vlastně není takový tajemství, jako mě to netrvá díl někdy než 30 minut. Když jsme u té, teď se chvíli ještě zase vrátíme na slajdu, k tomu budu si pamatovat. Když se ještě vrátíme k té náplni toho Forbesu, tak už několikrát předběhnutý dotaz dám od šanci od vášnivého čtenáře. Neustále se ve Forbesu dočítám o úspěšných a méně známých lidech z Česka. Jakým způsobem je hledat, mimochodem schválně vám poklonu, říká Good Job. Takže jak probíhá ten proces toho hledání těch lidí? Já to děkuju. No to je na tom týmu, těch kolegů, který mám. Dneska už je ve Forbesu a ve Forbes.cz asi 13 lidí. Jsou to vždycky bez výjimky. Lidi, kteří jsou zkušení, kteří mají mraky kontaktů. A ty kontakty se strašně větvejí. To poznáte sami, že když znáte jednoho člověka, který vás seznámí s někým, tak se to takhle strašně větví a součástí novinářské práce je, že na tom úplně systematicky pracujete. Že se stýkáte pořád s lidma, máte aspoň 10 setkání každý týden a odškrtáváte si, jestli jste fakt splnil to, že jste jich měl tolik. A pak se dozvíte strašných věcí a díky tomu se dozvíte taky o spoustě lidí, kteří se potom objevují do Forbesu. To je ta úplně nejčastější cesta. Někdy nás na ty věci někdo upozorní.
tak jako tady byla ta otázka, kdy nám sám někdo napíše, hejte, my tady fakt děláme dobrou věc, nezajímalo by vás to, my napíšeme jo, zajímalo, nebo řekneme, děkujeme, dáme do nějakého pořadí a třeba jo, když se nám to nezdá úplně. Takže to jsou takové věci. A občas taky na to upozorním, třeba to jako teda minimálně, protože se na to dívám vždycky jako hodně s podezřením nebo hodně opatrně. Občas takový typ taky přijde od PR agentů, který takové firmy zastupují, ale občas jsou to i věci, které jsou hodně. Mám byl dotaz vzadu. Jestli jste chodili ve struzeru do práce někdy? Životní optimista jsem byl asi vždycky. Občas jsem spruzený do práce taky přišel, to jako nemůžu říct, že ne. Ale spíš jako z nějakých provozních důvodů, než z důvodu, že bych si říkal, práce, kterou dělám, je úplně na pytel. Nebaví mě. To jsem nikdy nedělal. Jako měl jsem, v tomto jsem měl asi velký štěstí. A to musím už znát, že jsem nikdy nic takového nemusel řešit. Ale když se vrátím na začátek své kariéry, když jsem šel z vysoké školy, na začátku 90. let, jste si mohl fakt vybírat, co jste chtěl dělat. To máte daleko horší v tomto smyslu slova, že konkurence je daleko větší, my jsme fakt měli úplně otevřený všechny dveře, tak jsem dvakrát za sebou jeden den pracoval v bance. Dělal jsem výběrový řízení do banky a jednou jsem tam byl jeden den, tak jsem na tu strašnou zkušenost nějak zapomněl a druhý den a šel jsem znovu do nějaký jiný, tam jsem byl jenom půl dne. Jsem pochopil, že to by takhle bylo, že by to byla práce, která by mě strašně štvala a nebavila. A věděl jsem, že prostě musí dělat co. Já na to navážu, jste mluvil o těch zahraničních zkušenostech. Jaká byla vaše první zahraniční zkušenost? Moje první zahraniční zkušenost byla, já jsem pracoval čtvrt roku v Německu v jedné firmě, která vyráběla jeřáby. Ještě předtím jsem dělal číšníka v Německu. Myslíte si, že je pro Česko správným krokem usilovně rozvíjet spolupráci s Čínou, když se s ní bojí otázky potlačování svobod či pracovních podmínek? To je samozřejmě jako strašně složitá a těžká otázka. Já si myslím, že to, co jsme tady zažili kolem návštěvy čínského prezidenta, má dvě roviny. Protože se s Čínou má obchodovat a má jednat, a že to je prostě obrovský trh, který každá firma na světě chce využít. To není sporu, tak to je, odpovím na to jinak. Konkurenční časopis Euro měl jednu úplně fantastickou obálku. Já teďka nevím, jestli ona vlastně vůbec vyšla, jenom kolega šéfredaktor mi posílal, aby vůbec co si o tom myslel. To bylo po první návštěvě Miloše Zemana v Číně. Tam na té obálce byla panda a krtek. Ten krtek, hádejte, kde měl hlavu. A to je odpověď na můj otázku. Tak by to být nebylo.